Věděli jste, že vedle naší genetické výbavy, vlivů životního prostředí a našeho individuálního životního stylu, naše zdraví velmi souvisí i s bakteriálním osídlením střev, neboli s takzvanou mikrobiotou? A právě o mikrobiotě si dnes budu povídat s dietoložkou doktorkou Karolínou Hlavatou. Karolíno, vítej u nás v poradně. Ahoj. Takže mikrobiota. Lidem bude asi známější pojem střevní mikroflora. Je to totéž, nebo se tyhle pojmy nějak liší? Mikrobiota nahrazuje ten dřívější význam střevní mikroflora. Je to tedy termín novější a můžeme si pod ním představit vlastně soubor všech mikroorganismů, které osidlují naše tělo. A pokud se jedná o střevní mikrobiotu, tak tedy střevo. Mm-hmm. Jak se taková mikrobiota vyvíjí? Od narození nebo od nějakého pozdějšího věku, když začneme třeba s příkrmy u dětí? Kdy? To je zajímavá otázka. Úplně v tom není jasno. Dříve se předpokládalo, že vlastně k prvnímu osídlení dochází teprve v průběhu porodu, ale ukazuje se, že vlastně k tomu prvnímu osídlení už může dojít v době in utero, tedy v době těhotenství, a na to prvotní osídlení, že může mít vliv i výživa matky. Ano. Takže tato stránka se tedy ještě více zkoumá. Každopádně je jasné, že klíčový je způsob porodu. A ten důvod je jasný v podstatě, protože pokud se, dejme tomu, dítě rodí císařským řezem, tak jako první se setkává s bakteriemi, které kolonizují kůži a prostředí. Takže to nejsou žádné bifidobakterie a laktobacily, jako je tomu, když se jedná o vaginální porod. Mm-hmm. Takže to znamená, že při klasickém vaginálním porodu už dochází k dalšímu osidlování té střevní mikroflory nebo toho střevního traktu u to těch miminek? Ano, to je ten první kontakt a vlastně ten první styk je s těmi bakteriemi prospěšnými, jako jsou tedy té vaginální a fekální flóře matky. Mm-hmm. Takže to máme porod a jak moc je potom zásadní to období prvního, druhého roku života? Nebo je zásadnější pro střevní mikroflóru potom naše strava v tom pozdějším věku? Nejzásadnější je období do 2 až 3 let věku života, kdy se ta střevní mikroflora nebo tedy mikrobiota vyvíjí a získává víceméně definitivní podobu. Velmi důležité je kojení, a to z důvodu, že mateřské mléko ve velkém množství obsahuje takzvané oligosacharidy, které fungují jako potrava pro ty prospěšné mikroorganismy, zejména pro laktobacily. A to je právě jeden z momentů, proč je kojení tak důležité pro budoucí zdraví toho dítěte a pro nastartování imunitního systému tím správným směrem. Mm-hmm. Takže to máme období kojení, pak přichází příkrmy a vůbec první, řekněme, normální strava. Jak můžou rodiče u dětí tu mikrobiotu, řekněme, správně nastartovat? Jakými třeba konkrétními potravinami? Tak jednak je to období, kdy vlastně s těmi příkrmy začínat. Doporučuje se začít mezi ukončeným čtvrtým, nebo respektive ne dříve, než před ukončeným čtvrtým měsícem věku, a ne později, než po ukončeném 6. měsíci věku. A v současnosti se doporučuje, aby ta byla co největší pestrost. To znamená nebát se různých druhů zeleniny, různých druhů ovoce, zařazovat i různé obiloviny. Zkrátka, aby to dítě se setkalo s co nejvíce možnými bakteriemi a vůbec i zdroji, tedy vlákniny a i těch probioticky působících bakterií, třeba z různých mléčných výrobků. Mm-hmm. Pokud tady na začátku ty rodiče třeba úplně nedbají na tu pestrost, anebo známe to dítě kolikrát prostě ani nechce všechno, tak jaký má potom člověk šance později? Jakým způsobem se stravovat, aby ta mikrobiota měla takové složení, aby prospívalo celkovému našemu zdraví? Tak určitě velmi důležitá je pestrost. To znamená, že čím více druhů potravin konzumujeme, nejenom tedy, já nevím, okurku, rajče, jako je mnohdy zvykem, ale opravdu využít tu celkovou nabídku té přírody, která nám ji dává,
zařazovat i různé druhy obilovin, nebát se slupek a těch obalových vrstev těch rostlinných potravin. Takže třeba když dětem loupeme jablko, ještě v poměrně i starším věku, kolikrát to děti vyžadou, tak to je vlastně špatně v tom. Dalo by se říct, že ano, že v podstatě to dítě, pokud je schopné tedy kousat, tak by mělo dostávat to ovoce, včetně té slupky. Pak jsou to samozřejmě, jak jsem říkala, ty probioticky působící bakterie ze zakysaných mléčných výrobků. Zase není to jenom jogurt, jsou to kefíry, kyšky, jsou to acidofilní mléka a velmi prospěšná je mléčně kvašená zelenina. Třeba takové obyčejné kysané zelí, ale dá se v podstatě zkvasit cokoliv. Luštěniny bychom zapomněli. To všechno jsou potraviny, které té mikrobiotě prospívají. A když s tou mikrobiotou není něco v pořádku, jak to na sobě můžu poznat, jak se to projeví? Tak vzhledem k tomu, že vlastně mikrobiota ovlivňuje to naše zdraví komplexně, tak to poznat nemusíme vůbec. Může se jednat o zažívací potíže, třeba ve smyslu dráždivého tračníku nebo průjmu, zácpy, ale mohou to být deprese, mohou to být zvýšená náchylnost k infekcím. Zkrátka, měli bychom mít spíše v povědomí, že to střevo a jeho zdraví je velmi, velmi důležité a neopomíjet ho. Já jsem se dočetla, že narušená mikrobiota může vést až k obezitě. Jak je to možné? Je to dané tím, že ačkoliv mikrobiota každého člověka je jedinečná, někdy se přirovnává dokonce k otisku prstu, tak stejně lidská mikrobiota má nějaké základní kmeny, které tedy dominují. A to jsou zejména Firmicutes a Bacteroides. A co se týká obezity, tak právě těch ze kmene Bacteroides je méně a je tam více bakterií kmene Firmicutes. A tyto kmeny ve zvýšené míře vlastně fermentují vlákninu potravy a tím pádem ten člověk vyzíská z té stravy i více energie. A ta narušená mikrobiota vede také k tomu, že se ve zvýšené míře střebávají sacharidy. No a pokud je člověk nespálí, nevyužije, tak se přeměňují v tuk. Takže to může být jeden z vysvětlujících faktorů, proč narušená mikrobiota může souviset i s obezitou. A jednou z nemocí, které můžou být i způsobené narušenou mikrobiotou, jsou deprese. Pro mě jako pro laika je představa toho, že něco, co mám v břiše, ovlivňuje něco, co mám v hlavě, taková dost nepochopitelná. Můžeš to nějak vysvětlit? No, jde o to, že střevo komunikuje i s mozkem, respektive působky těch bakterií různými drahami ovlivňují i centra sytosti, hladu, mohou ovlivnit náladu a mohou právě stát i v pozadí třeba těch depresivních stavů. Takže o to jde, že bakterie, které ve v tom tvém střevě hostíme, tak produkují celou řadu látek, které buď mohou být tedy pozitivního charakteru, jako jsou třeba mastné kyseliny s krátkým řetězcem, anebo na druhé straně hnilobné bakterie zase produkují látky, které nám mohou škodit. My jsme tady zmínili, jakým způsobem podporovat správné složení mikrobioty. Čím si ale naopak můžeme škodit, čím ji můžeme narušovat? Tak když budeme konkrétní, tak z hlediska výživy je to hlavně nadměrné množství tuku, zejména z červeného masa, sekundárně zpracovaných uzenin nebo sekundárně zpracovaného masa, dále je to sůl a nadměrné množství cukru. Škodí také kouření, škodí i nadmíra alkoholu, no a stále stejné jako u ostatních civilizačních onemocnění, je to stres. A možná ještě, ty jsi říkala ohledně životního prostředí nebo toho životního stylu, tak zmiňována je i hygienická hypotéza, že v současnosti je všechno takové debakterizované. Ano. Což tomu člověku jako jedinci může být i na škodu. Plus zneužívání, respektive nadužívání antibiotik
každá antibiotická léčba je poměrně velkým zásahem. Tím se dostáváme krásně k mojí další otázce, protože antibiotika mají tendenci, pokud alespoň vím, trošku jako právě narušovat tu naši střevní mikroflóru, neboli mikrobiotu, o které se tady bavíme. A lékaři často potom doporučují, když musí pacientovi nařídit antibiotika k užívání, tak zároveň s tím doporučují užívat probiotika, aby se ta mikrobiota dala do pořádku, aby se dala do formy po těch antibiotikách. Myslím si, že ale občas děláme chybu v tom, kdy začneme potom ta probiotika užívat. Můžeš teda nám říct, jak na to správně, protože přece jenom ta probiotika nestojí ani málo peněz, takže když už člověk dá na tu radu toho lékaře, tak má to smysl, je moje otázka určitě, na tebe jako na odborníka. Určitě to smysl má, určitě to smysl má. V průběhu té léčby antibiotiky zmírňují ty negativní příznaky, jako je velmi často průjem, právě v důsledku toho narušení mikrobioty, ale je potřeba ještě v tom užívání pak pokračovat nějakou dobu po skončení té antibiotické léčby, aby vlastně to střevo mělo šanci se nějakým způsobem zotavit. Takže rozumím tomu, takže ve chvíli, kdy začínám brát antibiotika, tak pro dobro mikrobioty bych měla začít brát i ta probiotika. Ano, ale pokračovat ještě dál. Občas se setkáváme i s pojmem prebiotika. Jaký je rozdíl mezi prebiotiky a probiotiky? Tak probiotikum je ta prospěšná bakterie, ale prebiotikum je potrava pro tyto bakterie. To jsou třeba ty zmíněné oligosacharidy. Mm-hmm. Dobře, tak možná na závěr otázka. Když se rozhodnu o to svoje bříško více dbát, tak mám šanci správným stravováním si udělat líp? Určitě ano. Ta šance tam je, ale jak říkám, není to otázka 14 dnů. Je to o tom trvalejším způsobu stravování i s tím, že člověk by se měl zaměřit na to, aby jeho potraviny, které konzumuje, pokud možno nebyly tolik zpracovávané, takové jako jsou dnes ty ultrazpracované, se jim říká. Opravdu ta čerstvost a to co nejjednodušší skladba toho jídelníčku ze základních surovin je to podstatné. Dobře, tak já ti moc děkuju za povídání o mikrobiotě a vám diváci přeju, abyste vybírali správné potraviny, vybírali správná množství potravin s takovými živinami, které jsou prospěšné právě pro naše zažívání, abychom fungovali v dobrém zdraví. Tak zase někdy příště, nashledanou.